Náš Azor. Pavel Žižka. Náš Azor, ten má více blech, než všechna psiska v městě. Já spočítal je na prstech, bylo jich přesně 200. 200 blech nosit v kožichu, tak nespal bych snad z toho. Náš Azor je však potichu, prý 200 není mnoho. Až bude jich mít třikrát víc, mňafemi, když ho drbu, střelí je všechny za 1000 na nějakém bleším trhu. Pak půjde žádat potlapu u jisté hezké feny, teď byl by však za otrapu, když nemá ani peny.